Právě v těchto dnech mění kotel na Jihlavské nemocnice tvář, probíhají tam stavební práce a výměna technologií. Provoz bude nově šetrnější k přírodě a nemocnici také ušetří ročně stovky tisíc korun. Detaily k rozsáhlé rekonstrukci nám teď prozradí technický náměstek Jihlavské nemocnice Alexandr Filip. Dobrý den. Dobrý den. Doufám, že se slyšíme a vidíme dobře. Proč jste se tedy do rekonstrukce dali? Je to jasné, jsou to úspory, ale jak přesně vám rekonstrukce uspoří peníze? Uspořádám hlavně v tom, že snižujeme celkový výkon té stávající kotelny a ta technologie, která tam přijde, je daleko šetrnější. To znamená, z klasických obalovaných kotlů přecházíme na kondenzační technologii a ještě v kombinaci s tím, že ty kotle jsou akumulační. Takže opravdu zaprvé snižujeme celkový výkon z 11 na 7 MW a samozřejmě ta technologie, která tam přijde, bude daleko šetrnější, úspornější a účinnější samozřejmě. Ve vztahu k tomu, že tahle soudoba, která tam byla, je tam 20 let, od roku 2000. Vy jste to už řekl, že součástí opravy je především to snížení výkonu kotlů. Zeptám se možná laicky, to, že budete mít kotle s nižším výkonem, doženete někde jinde na nějakých dalších úsporných opatřeních. Nebude v nemocnici zima? Ne, nebojte se, zima nebude. A samozřejmě zaprvé je to dorovnané to účinností těch kotlů jako takových. A samozřejmě máme kombinovanou výrobu tepla a elektrické energie. To znamená, že my jsme schopni si pomoct. A ten systém je udělán jako kaskáda. To znamená, on najíždí postupně. Navíc ty kotle jsou jakoby půlené, takže po těch půlkách to přiskakuje až na ten celkový výkon, který potřebujeme, a ten celkový výkon je většinou až uprostřed nějaké mrazivé zimy. Při současných zimách, které v posledních letech byly, tak my jedeme tak na půl plynu, když to řeknu. Jo, i když je někde kolem minus 10, tak pořád nejede ta kotelna ani zbla na půlku výkonu. Takže to je super. A v létě to funguje tak, že vlastně vůbec nenajíždíme kotle, ale vyrábíme si kombinovaně elektrickou energii a teplo pro ohřev teplé užitkové vody a v případě, že i když dojde k nějakému ochlazení po ránu a musíme přitopit, většinou jsme schopni to těmi kogeneračními jednotkami dohonit a opravdu není potřeba najíždět kotle jako takové. Vy jste to už říkal, že Jihlavská nemocnice nejenom, že má moderní kotelnu, ale že si sami také vyrábíte elektrickou energii prostřednictvím kogeneračních jednotek. Jak moc velkou část spotřeby nemocnice dokážete vykrýt z vlastní výroby, z vlastních zdrojů? Ono je to trošku obráceně, protože samozřejmě my primárně potřebujeme ten tepelný výkon a elektrická energie až jako sekundární. Je to limitované spíš tou výrobou toho tepla, protože my pak v létě už to teplo nemáme kam poslat. Jo? Takže ono je to takové trochu ošemetné, nicméně zhruba 30%, když řeknu, tak by to tak mohlo být. Ale je to opravdu závislé na tom, jak jsme schopni s tou tepelnou energií, hlavně v létě, pracovat. No, to je celé. Znamená to, když topíte, tak i vyrábíte elektrickou energii? Ano, je to tak. Připravovali jste se nějak na tu rekonstrukci kotelny už během topné sezóny? Jak moc náročné to bylo, jak moc velká technická operace pro Jihlavskou nemocnici to je? Ono vlastně, ta akce běží už od loňského podzimu, kdy vlastně kraj jako zřizovatel vypsal výběrové řízení, vyhrála firma, my jsme předali staveniště a oni začali těmi stavebními pracemi tak, aby byli schopni se připravit, jakmile skončí topná sezona, což už víceméně v tuhle chvíli nějaké kroky probíhají, když ještě topíme. A ve chvíli, kdy jim dovolíme, tak vlastně přejdeme na náhradní kotel a vystěhuje se komplet celá technologie, udělají se nějaké základní stavební úpravy a hned se tam bude instalovat ta technologie nová tak, aby jsme to stihli do zahání nové topné sezony. Protože ono nejenom to je zrekonstruovat, vyměnit, ale pak tam probíhají ještě zkoušky a samozřejmě musí se to ten systém vyregulovat, jak v tom hydraulickém systému, tak samozřejmě i v té řídící elektronické, nebo v tom nadřazeném řídícím elektronickém systému, který celý ten areál řídí. Takže zabere to chvilku času a potřebujeme to stihnout. Opravdu počítáme nejpozději do konce září, protože ta Vysočina v tomhle je nevyzpytatelná, může se stát, že ta zima přijde dřív. Takže proto takhle finišujeme. A proto ty práce začaly už na podzim. Vy jste to už trochu nastínil, já jsem se chtěl zeptat na ten harmonogram prací, kdyby mělo být hotovo, říkal jste, že do září se budete snažit, aby bylo vše připraveno. Dojde k nějakým omezením pro pacienty, návštěvníky, případně pro personál v nemocnici? Děláme nějaké lokální odstávky, ale snažíme se, aby to nepoznali a děláme to většinou o víkendu nebo v noci, tak aby to na ně nemělo dopad. A v tuhle chvíli, pokud se nám, máme připravený náhradní zdroj tepelný, to znamená náhradní kotel, který už stojí vedle kotelny, a ve chvíli, kdy to propojíme, tak oni by neměli další práce vůbec poznat a ani to zpětné připojení by už neměli, protože
to bude probíhat v tom letním období, kdy netopíme a tu teplou užitkovou vodu budou mít stále k dispozici a neměl by tam dojít k výpadek. Navíc my máme u každého pavilonu vlastně expanzní nádrže, které jsou schopné uchovávat nějaké množství vody. A máme vyzkoušené, pokud je to o víkendu, že jsme schopni vydržet pomalu 12 hodin bez toho, že by se ta voda spotřebovala a nebyla k dispozici teplá voda. Poslední otázka je jasná, jak velká investice to je, kolik peněz nemocnice vynaloží na tak velkou rekonstrukci? Peníze vynaloží kraj Vysočina jako zřizovatel a zhruba 38 milionů korun to bude stát. Říká Alexandr Filip, technický náměstek Jihlavské nemocnice, k aktuálně probíhající rekonstrukci kotelny. Pane náměstku, díky, že jste se s námi spojil, díky za informace a přeji hezký zbytek dne. Taky děkuji a pěkný den. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.